Tam, kde je na Zemi voda, tam je život. Za posledních 50 let jsme pročesávali různá zákoutí naší sluneční soustavy, hledajíc sebemenší náznak o existenci života v naší sluneční soustavě. Podařilo se nám poslat roboty na Mars a prozkoumávat tak jeho povrch. Vyslali jsme sondu, která skenovala povrch Venuše a hledala přítomnost vody. Dokonce se nám podařilo získat vzorky vody z asteroidů, které jsme pak mohli zanalyzovat zpět na Zemi. Jenže přes všechny tyto úspěchy jsme doposud nenašli jediný důkaz o existenci života mimo naší planetu. A zdálo se, že už žádnou stopu o existenci mimozemského života nikdy nenajdeme. Až do teď. 14. října 2024. NASA zahájila doposud nejambicioznější misi za účelem hledání mimozemského života. A jejich cílem je Jupiterův měsíc Europa. Pokud vynecháme Zemi, tak je Europa místem s největší pravděpodobností na existenci života v naší sluneční soustavě. Europa totiž s největší pravděpodobností ukrývá pod svou ledovou krustou oceán. Oceán s dvojnásobným objemem vody, než má naše Země. Je tu jeden problém. Jupiter zničí všechno v jeho okolí. Tvoří ohromné radiační pásy, které vyřadí z provozu i naší nejmodernější techniku. Tak jak by tam život vůbec mohl existovat? A jak se strojit sondu, která by na tak nehostinné místo doletěla a dokázala přežít? Jupiter. Největší planeta naší sluneční soustavy. Pod povrchem Jupiteru je tak ohromný tlak, který se tady na Zemi jen stěží dokážeme představit. Vodík se pod tak ohromným tlakem mění v kapalinu a elektrony jim procházejí stejně jako v kovech. A vzniká z něj pak takzvaný tekutý kov. A tento tekutý kov pak obklopuje celou planetu a tvoří tak největší oceán v naší sluneční soustavě. Následně proudění těchto elektronů vytváří extrémně silné magnetické pole, skoro 20 000krát silnější než to na Zemi. A kdyby tohle magnetické pole bylo viditelné ze Země, tak by nám přišlo, že je 2krát větší než samotný Měsíc při úplňku. Toto magnetické pole je samo o sobě neškodné, ale v jeho středu je nejaktivnější vulkanický svět naší sluneční soustavy. Jupiterův měsíc Io. Sopky na měsíci Io vypouští ohromné množství plynů a částic do magnetosféry Jupiteru. Na každou sekundu se tuna tohoto materiálu ionizuje a uvězní uvnitř magnetického pole Jupiteru. A tyto částice jsou pak rotací Jupiteru urychlovány až na neuvěřitelných 300 km za sekundu. A s touto šílenou rychlostí pak narážejí do okolních měsíců a vytváří tak ještě více poletujících částic. Tento cyklus se opakuje znovu a znovu a dává tak vzniknout obřím radiačním pásům, které patří k těm nejničivějším v celé sluneční soustavě. Pro jakoukoliv elektroniku je takovéto množství radiace devastující. I s dnešními nejmodernějšími štíty proti radiaci by jakékoliv zařízení uvnitř těchto pásů vydrželo maximálně 4 měsíce. Tak, jak může sonda Europa Clipper létat kolem Evropy po dobu 4 let? Prostě nebude. Plán je, že Clipper bude obíhat ve vzdálené oběžné dráze Jupiteru a příležitostně proletí kolem Evropy, aby získal potřebná data. Poté se vrátí mimo radiační pásy a odešle data zpět na Zemi, čímž přijme jen minimální dávku radiace. Celkově by měl Clipper udělat 49 průletů kolem a zmapovat tak skoro celý povrch Evropy. Proč ale Evropa? Ale ze všech míst v našem slunečním systému. Proč hledat život právě na Evropě? Kdybyste stáli na povrchu Evropy, naráželo by do vás 5400 sievertů radiace každý den. To je 1800krát víc radiace, než kterou dostanete tady na Zemi za 1 rok. Takže člověk by na povrchu Evropy neměl šanci přežít víc než pár hodin.
Ale Evropa má jedno tajemství. Když sonda Voyager 1 prolétala kolem Jupiteru, pořídila tuhle fotografii Evropy. Pokud ji porovnáte s fotkami ostatních měsíců, něco na ní bude chybět. Krátery. Každý měsíc byl totiž v průběhu let bombardován ohromným množstvím asteroidů a většina měsíců to ukazuje. Ale ne Evropa. Tak, proč ne? Za posledních 60 milionů let se na Evropě muselo stát něco, co by všechny krátery vymazalo z povrchu. 16 let po misi Voyager dorazila k Jupiteru sonda Galileo. Během 8 let pozorování Jupiteru a jeho měsíců zaznamenal její magnetometr něco neobvyklého kolem Evropy. Detekoval odchylky v jejím gravitačním poli, které naznačovaly nerovnoměrné rozložení hmoty. A právě tyto odchylky by pak svědčilo přítomnosti kapalné vrstvy. Pravděpodobně oceánu. Oceánu ukrytého pod silnou ledovou kůrou. Navíc má Evropa na svém povrchu zvláštní oblasti zbarvené do červena. Když se tyhle červené oblasti pozorují pod spektrometrem, odpovídají popisu mnoha věcem. Například hydratované soli, kyselině sírové nebo dokonce bakteriím. A abychom si byli skutečně jisti, potřebujeme víc dat. Ale podle posledních výzkumů, pokud podrobíme mořskou sůl ohromnému množství radiace, získáme z bílé přesně tuto nahnědlou až rudou barvu, jakou má Evropa na svém povrchu. Takže vědci předpokládají, že se pod touto ledovou krustou skrývá oceán slané vody. Oceán, který by mohl být hluboký až 100 kilometrů, což by znamenalo, že má 2krát víc vody, než kolik je na Zemi. To pak musí spouštět geologickou aktivitu, která konstantně obnovuje a vyhlazuje její povrch. Ale je tu další problém. K Jupiteru se dostanou pouze 4% světla, oproti světlu, které získáváme tady na Zemi. Takže na povrchu Evropy musí být teplota okolo minus 160 stupňů. Což znamená, že voda na Evropě musí být zmrzlá na led. Nebo ne? Existuje způsob, jak generovat teplo, aniž bychom se spoléhali na slunce. Oběžná dráha Evropy není dokonalý kruh, kvůli gravitačním silám měsíců Io a Ganymedes. Za stejnou dobu, co Ganymedes oběhne oběžnou dráhu Jupiteru, Evropa ji oběhne 2krát a Io dokonce 4krát. To znamená, že pokaždé, když se Evropa přiblíží k jednomu z těchto měsíců, vychýlí se tak její kružnice. Dochází pak k natahování a smršťování celé Evropy. Toto natahování se jmenuje slapový ohřev a zahřívá tak celý měsíc pomocí vnitřních třecích sil. A podobný princip si můžete vyzkoušet i na míčku, kde při jeho mačkání se mechanická energie začne přeměňovat na teplo. Tento slapový ohřev způsobuje to, že magma z vnějšího jádra jde směrem nahoru. Voda, která teče prasklinami v povrchu, se následně ohřeje, nabere minerály a vypustí je zpátky do oceánu. Tento proces pak vytváří hydrotermální průduchy. A všude, kde najdeme tyto průduchy na Zemi, najdeme i život. Tisíce metrů hluboko a bez jakéhokoliv slunečního světla. Život zde se spoléhá na unikátní bakterii. Bakterii, která se živí minerály z průduchů a ne z energie, kterou poskytuje slunce. Organismy zde mohou využívat metan, oxid uhličitý nebo jakoukoliv chemickou reakci, která vás napadne, jako potenciální palivo pro svůj metabolismus. Takže tu nemluvím o nějakých vesmírných rybách. Jde nám o to, že jste tak daleko od Země a v těchto podmínkách může existovat život v podobě jednobuněčných organismů. Jednobuněčné organismy jsou extrémně odolné a dokážou přežít i v těch nejdrsnějších podmínkách. Na Zemi se navíc vyvíjely velice rychle. První mikroby se objevily už přibližně 500 milionů let poté, co zde vznikly vhodné podmínky pro život. Měli jsme takové obavy o existenci života na Evropě, že v roce 2003, když končila mise Galileo, NASA úmyslně navedla sondu do atmosféry Jupiteru, aby ji zničila a zamezila tak jakékoliv kontaminaci Evropy.
Ale pokud na Evropě existuje jakákoliv forma života, tak jak to zjistíme? Clipper nebude schopný vrtat skrz kilometry tlustého ledu. Tohle je Snodbot. Dron, který se využívá k výzkumu velryb. Dron létá nad velrybou a čeká na vzorky jejího hlenu, který velryba vyfukuje při dýchání. Tento hlen pak obsahuje cenné biologické informace o velrybě, jako například DNA, hormony či toxiny, které pak mohou vědci analyzovat. A ukázalo se, že můžeme udělat něco podobného u objektů ve vesmíru. Podařilo se nám zachytit snímky gejzíru vody, které měsíc Saturnu Enceladus vypouští do vesmíru. Hubbleův teleskop pořídil několik snímků, které naznačují podobnou aktivitu na Evropě. Cílem by pak bylo proletět jedním z těchto gejzírů, nasbírat vzorky podobně jako Snodbot a pomocí spektrometru analyzovat jejich chemické složení. Stále však nemáme 100% důkazy o tom, že na Evropě voda je. Enceladus je v tomto ohledu mnohem vhodnější kandidát. Máme jasné snímky, které tyto gejzíry potvrzují. A dokonce jsme proletěli i skrz ně a jsme skoro 100% přesvědčeni, že voda na něm je. Ale nevíme, jak dlouho trvá vývoj života. Enceladus má podmínky vhodné pro život relativně krátkou dobu. Evropa má podmínky vhodné pro život okolo 4 miliard let. Proto je v tomto ohledu mnohem vhodnější kandidát. Ale dokonce i samotné bombardování radiací činí Evropu vhodnějším kandidátem pro život. Když rychlé částice dopadají na její povrch, dodávají vodě a oxidu uhličitému dostatek energie k vytváření nových částic, jako je například formaldehyd nebo peroxid vodíku. A právě tyto sloučeniny pak mohou sloužit jako zdroj potravy pro jednobuněčné organismy. Ale Evropa je vzdálená 630 milionů kilometrů daleko. Na takovou cestu by bylo zapotřebí ohromné množství paliva. Tak, jak se tam dostaneme? Sonda Europa Clipper totiž nepoletí přímo k Jupiteru, ale opačným směrem. A to k Marsu. Říkáte si, co to je za blbost? Jak tímhle manévrem ušetří palivo? Ale ve skutečnosti je to chytrý krok. Při průletu kolem jí gravitace Marsu lehce popostrčí, jako když vás někdo správně rozhoupe na houpačce. Tím pak sonda nabere rychlost bez vynaložení velkého množství energie. A po roce se sonda vrátí zpět k Zemi, kde provede další gravitační manévr. Země ji opět popostrčí a vyšle ji na dlouhou cestu až k Jupiteru. A díky této chytré trajektorii sonda ušetří ohromné množství paliva, které by jinak musela mít na své palubě. Tahle mise není určena k přímému hledání mimozemského života. O Evropě zatím víme jen málo. Potřebujeme víc dat z prostředí Evropy a zjistit, zda podmínky vhodné pro život na ní mohou existovat. Ale pokud získaná data potvrdí to, co si myslíme, můžeme pak v budoucnu na Evropu vyslat misi, která odpoví na jednu z největších otázek lidstva. A to, zda jsme ve vesmíru sami. Existuje tradice, že vesmírné sondy NASA nesou do vesmíru poselství o Zemi. A sonda Europa Clipper v tomto nebude výjimkou. Clipper sebou nese kovovou destičku, která uzavírá schránku sondy. A na jedné straně této destičky je zvukový záznam slova voda ve 104 jazycích, včetně češtiny. Pokud se vám video líbilo, budu rád za každý like, který pomůže tomu, aby se video dostalo k co nejvíce lidem. A pokud chcete vidět i podobná videa v budoucnu, nezapomeňte dát odběr. A těším se na vás zase příště.